Takže ahoj lidi, vítám vás do Kasala u dalšího Let's Play na hru Shakes and Fidget. Dneska je to 8. díl, ano, a my už jsme jako vždy na mé postavě Mirek Marek. Jinak, vím úplně 100%, že v pátek bude Let's Play a že už bude Let's Play i s Rokasolou, což bude úplně epický, abych to tak řekl, se nehodí. Tak tady se podívám. No takže to bude jako vážně hafo a moc se těším. Tady nám asi nic nepadne. Ještě, možná si myslíte, že se nedívám ty čarodějnice, já se tam dívám skoro vždycky. Prsní pancíř. Tady nemám. Tak půjdeme si do cechu, kde máme účtovní bitku. Proti pár pařmenů, ano, tam je Rokasola. Ale asi se vrátím do cechu, sorry. To je jako založený cech a i s touhle postavou se tam vrátíme. Takže to bude dobrý. Nasadíme si tady tyhle dva elíky a vylepšíme si obratnost, protože si myslím, že máme malou obratnost. A dneska, no ještě se podívám, jestli můžu něco vylepšit. Jo, tohle můžu. Tak. A dneska vyzkoušíme toho šíleného žonglíra. Protože ten by mohl padnout, jsem zjistil. Kdyby padl, tak bych se... Nevadí, mě to vůbec nevadí. Tak, my si dáme tady arénku na Bonda. Toho dáme. No. Tak, a teď si dáme quest. Jinak mám zase ty dvě postavy zpět, jak minule nebyly. Takže z nich bude dneska let's play. A my už jsme tady na S. Ty mě někdo nechal cech? No, to nevadí. Opustil jsem cech, protože tam byli jako blbí lidi. Nezdál se mi tam dobří lidi prostě, tak jsem odešel, jo, ještě, jo, tady už jsem se vlastně díval, elíky nemáme, elíky, tak asi nějaký protočit. Tak, máme goldy vůbec. Jo, tak tohle je dobrý. Myslím. Tak aspoň ten lík naštěstí mě padl. Tak vylepším si. Někdo mi tady fajtí. No tady jsem si měl quest. Tak my tady máme Uglyho. No, já do něho dám houbičku, ale to je marný. Jo, já si radši budu šetřit houbičky. Tak. Doufám, že nás 11 a nás 20 nám něco padne. Super, vyhráli jsme. Jsme zase v top 6. Tak. Tak. A teď jdeme na zpět. Teď máme výdláka a tady mám něco v poště. Pozvánka do cechu. A do jakého? The Game Chorvatska. Já tam půjdu, protože vzhledem jsme kámoši. Jestli tady odklikám questy, štvou mě. Já půjdu pryč z cechu, byl dobrý, ale tam mám kamaráda. Cože? Nebyla pozvánka zpět, já mu napíšu. Pozvi mě. Tak. My se podíváme.
zbraňka. A ten rozptyl je v pohodě. Já si myslím, že by to šlo. Tak, do čaráku. Do čaráku. Tak. Elík, tenhle se nasadím jenom a jdeme, ne, se vylepšíme, spíš inteligenci. Trošku výdrže, ale hodně málo výdrže, že na kouzelníkách výdrž není vůbec potřebná. Tak, my tady máme hostivýho holomka. Ale mohl vypadnout, ale to bychom museli dát kritik a on ne. Takže dáme za houbičku ještě a lázouba. Nevadí, ale už kousek jen. A zatočím si na Battlemana, vyútočit. Jsme vyhráli, dal nám tu i album, tak. A jdeme na další postup, která je dnes 11, kde pevně věřím, že nám něco padne. Škoda. Ale nevadí. Tohle vyhodím pryč. Zbrojka. To epické brnění. Tak a doufám, že nám tady dneska padne pán temnot, když nemáme elíky na sílu. Tak. Zlepším si hodně sílu, bych chtěl. Mám tady hodně houbiček, takže doufám, že ho dáme. By bylo vážně úplně super. Mám tady dost goldů, takže to bude na dlouho to klikání, až teď pojedu síla. Musí to jít trošku rychle, no. Rychleji spíš. No tak. Už jsme doklikali. A jdeme teď do toho podzemí. Se podíváme, jestli tady... Jo, ještě surový lupič, no tak ten bude jako nic. Vidíte? Tak ještě peníze se vylepším a jdeme do něho. Pán temnot poprvé. Tak pojď. Okřídlenej. Musí padnout. Prosím, prosím, prosím. Ano, pán temnot down a epic, super. Tak a my se ještě vyzkoušíme větrného elementála, který mi padl, nevadí. Aspoň 2 podzemí jsme tady dali. Což je vážně dobrý. Já si jdu do arény na Lord Idis. Jsme dali podzemí, jsme dali. Což je vážně super. A jdeme dát si 27. Jo, a ještě tady. Takže máš vynikající LPčka. Jsem tvůj fanoušek, máš ode mě odběr a někdy já je like. Prosím, ohodnotíš postavy. Vím, že už jsi mi ji hodnotil, ale postupil jsem a potřebuji teda spočítat tvůj názor. Tak. No, jo, tohle, jo, to si nech, dobrý. Super, zbraň epická. Vyměnit tohle a tohle. A to jsou dobré epiky na 300. A ještě tady jeho druhý účet. Martisosa. Tak tady dobrý. No, to je ale trošku stará. Jinak tady ten štít nebyl moc dobrý. Tak. V cechu máme určitě bitvu. Ano.
jsme vyhráli. Super. Tak budeme se dom. To je nějaký prsten, ten se hodí, super. Potom hnedka XXL levík. No, kdyby nám to takhle padlo. Super, další věc, která se hodí. Prosím, ach jo. Druhý dneska víc a není zakladě. Ještě semka. Tak. Jo, točí. Tak. Elík. Chybě. Ne. Ježiši, já jsem si chtěl špatný elík. Tak. Stopík byl gold event, takže máme strašně moc goldů. Dáme podzemí aspoň. Tady máme, tyjo, vůbec nevím jakom, jo, tady. Skubus. Jubi, podzemní korán. Ale úplně nehodící se věc. Tak, co je tohle? Ne? Takže tady, ne? Jo, tady. Takže aspoň vím pro příště. Co? Tak. Super, vyhráli jsme to. Dáme si quest a jdeme na S20. Kdyby nám taky mělo něco padnout a byl bych rád, kdyby nám padla epická zbraň. Poště máme nějaké souboje. Jo a jestli chcete ohodnotit postavu, tak klidně jako vám ohodnotím s radostí. Jo. V pohodě, v klidu. Elíky tady nemáme, protože jsme tady nebyli na tohle postavit. Kolty tady zase máme. Vy to chtěla na stovku aspoň. 100. Jdeme, až budu mít 110, jo, stačí. Teď hodně obrát. Tak, jinak mám takový jiný kurzor, takový světýlka. Nevím, jestli se vám to líbí, mně se to líbí. Takže tady máme tu hroznou tarantuli, která by měla padnout jako nic. Super, nepadlo hrozné konec, ale padlo, což je hlavní. Pak tady máme elementál. Tak ten bat, ne, pojď. Elementál, hele. Padni. Nebo alespoň nám něco padlo, to padne v příštím. Určitě padne v příštím. Jo? Super. Tady mám ještě poslední postavu. A půjdeme si do pošty. Máme vyhraný souboje, což je dobře. Ano, vyhraná bitka. Určitě něco daruju do cechu. Je to můj cech a já se o něj chci starat. Do něj chci, tak mi napište kamkoliv. Třeba na YouTube mi napište, že chcete jít do mýho cechu. Já vás klidně poslu. Tak ještě semka jednou vylepším. Lepší zlato. A já to tady přepíšu. To má instruktora 20 a tady máme 18. A dáme si útok na cech. Útok na cech. Krvavá zebranka. Copyright. Tak to nedáme. A spíš srabsky kliknu dozadu na wafle. Prosím, no jo, tak. Cože? Proč tolik? Sakra. Jako mě chcou tolik jako goldů, abych přispěl. Ale já nechci přispět. Zabijáci 320. Jo.
Nic, nebudu to stečovat tady. Tak, super. Elík. Se nehodí zbrojír. Ne, určitě nic nemáme. Ano. Tenhle Elík. Vylepším si inteligenci. No, vyplním si to trošku. A jdeme do pozemí, kde máme ohavnýho gremlina. Co, ten by měl ale padnout. Podzemko down a jo. A ještě si můžu vylepšit takhle hezky. A ještě máme 2 pokusy. No, jo, vlastně toho kamenného hobra. Ještě 1 houba. Tak k tomu nic neberem. Henryho, který ho určitě dáme, my jsme ho nedali. Nevadí, tak já se tady s vámi loučím a další video bude vydám v pátek a s ním vydám taky informačky. První a já se tam teda loučím a uvidím se u dalšího. Čus.